Neberte si, je to zázrak a sláva a to nejlepší, co se kdy stalo. A nejspíš bude povinné si ji brát. Nechají vás spolknout malou pilulku, když jste ještě děti. Nejspíš v době, kdy budete očkováni. Váží to jen pár gramů a bude vyndávána z krabičky, kterou brzy budou mít v každé nemocnici. Těch pár gramů je víc než dost, aby se to stalo. Jistě, nikdy nebudete mít rakovinu. Dožijete se 150 let. Budete mít silnější kosti a lepší imunitní systém. Nejspíš nikdy nebudete potřebovat brýle nebo naslouchátko. Když přijdete o něco malého jako prst, budete ho mít zpátky za půl roku. Když ztratíte celou ruku, za 2 roky máte zpátky plně funkční. Je to ten druh zázraku, který je dost uvěřitelný, aby se uchytil. Nevyřeší to všechny naše problémy a dokonce jich pár přidá, jako přelidnění. Ale funguje to, je to levné a je toho dost. A to je všechno, co potřebujeme. Nemůžou sice vysvětlit, jak to pozmění náš genetický kód po tom, co spolkneme pár gramů, ale slibují, že odpovědi jednoho dne přijdou. A nejsou vedlejší účinky. Je to z dříve neznámého druhu mořské hvězdice, ale ani to vám ve zprávách neřeknou. Myslím, že momentální příběh je ten, že to uměle pěstují. Tyhle mořské hvězdice žijí v nejhlubších, nejtemnějších částech oceánu a nejsou nějak velké nebo zajímavě vypadající. Upřímně, nejspíš jsme je viděli už 1000krát, ale vždycky jsme je přehlídli. A jen náhodou nějaký blbec z pořadu o divných jídlech jednu našel, Bůh ví jak, a myslel si, že je to nějaký jiný druh a kus jí snědl. A o rok později mu dorostla noha. Jsem si jistý, že prohledali jeho dům a testovali litry jeho krve a vyslýchali každého, s kým mluvil, ale nějak zjistili, kdy přesně došlo k regeneraci a nakonec tu zatracenou věc našli. Byla naživu, když snědla jedno její rameno. A asi mu jí bylo líto, taky nechal žít v akváriu. No, a jedna věc spěla k druhé a nakonec jich vylovili tuny. Ale tady je ta věc. Přemýšlejte o naší technologii a vynálezech. Přemýšlejte o tom, na co nám jsou. Hlavně, aby nám umožnili žít déle, být zdravější a pomoci nám komunikovat. Co kdyby, jako druh, jsme už měli schopnost komunikovat myšlenkami? Co kdyby jsme byli přirozeně odolní a dlouhověcí? Co kdybychom už od začátku měli všechno, co potřebujeme a nemuseli proto nic dělat? Naším cílem by bylo udržovat svět takový, jaký je, a užívat si života. S myslí tak silnou, že dokáže vysílat a přijímat myšlenky bez potíží. Jiné úžasné věci by byly možné. S myslí, která může zůstat i v malém kousku těla. Musí člověk přemýšlet, čeho dalšího je mysl schopná. Tady je ta otázka. Kdybyste přežívali a celou tu dobu seděli na dně oceánu s tímhle ohromným intelektem, jak byste se bavili? Co když se tahle mysl může volně pohybovat, pokud najde něco, co by jí neslo? Co kdyby, jako druh, jsme se stali spodkem potravního řetězce, jen abychom zajistili, že budeme neustále bráni do nových tvorů a uvidíme svět jejich očima? Je to tak přehnané, že by silnější mysl ovládla slabou? Ne. Ani není přehnané říct, že kdyby byl takový druh v ohrožení, použil by svou schopnost ovládat mysl, aby se ubránil. Že by trpělivě čekali, až je jejich nepřátelé sežerou a potom ovládli mysli těch nepřátel a ukončili konflikt? Já si vůbec nemyslím, že je to šílené,
a nemyslím si, že je šílené, že na světě tolik válek. Spousta výzkumů, kontroly porodnosti a to nechtěné vypuštění viru, který způsobuje neplodnost mužů. Měli bychom si užívat světový mír, ale místo toho se zabijíme rychleji než kdy dříve. Možná ani nejsou v ohrožení, možná jsme pro ně jen hra. Možná jsme stý druh, kterému tohle udělali. Všechno, co vím, je to, že z vás neudělají nějakého zombího ze starých sci-fi filmů. Nechají vás myslet, že jste stále ve velení. To, co oni chtějí, je to, co vy chcete. Všechno to vypadá přirozeně. Potom jsme ve třetí světové válce a jediné, co bomby nezničí, je dno oceánu. Neptejte se mě, jak tohle všechno vím, a neberte si pilulku.